Lidi, brzo půjdu kvůli svýmu YouTube na policii. A můžu vám říct, že jsem se rozhodl, že si zaplatím livestream, respektive zaplatím si internet mobilu a spustím živák, prostě livestream. A normálně vyzvu toho policistu, aby se mi prokázal, že není svetovaný. Jako doopravdy. Prostě tomu policajtovi tam na feráka řeknu, aby mi ukázal, aby mi dokázal, že není svetovaný a že není součástí organizovaného zločinu, která jako jedná a nápravu zjedná takovýho toho organizovaného zločinu, která jde po těch nefeťácích, jo? Která vlastně ty nefeťáky jako šikanuje. Takže takhle se zachovám na policii a je mi úplně jedno, jak ten policajt bude na nasranej nebo nasranej. Prostě je mi to úplně jedno. Je mi úplně jedno, že za to budu moct jít třeba do vězení, ale chci celému národu prostě naživo ukázat, že a chci celému národu dokázat, že policajt by měl být ten slušnej, jo, ten, co drogy nebere, jo, a prostě ten, co není vochlasta, jo, třeba například, takže teď mě vlastně došlo, že teď mě došlo vlastně, že jak jsem tady dával návod na ty šejky, jo, tak si myslím, že v armádě jako na to šli a že nepošli a že si v armádě udělali prostě, že si v armádě udělali radost, protože tam se nechlastá ani nefetuje a podle mě si tam, nebo doufám, že si udělali radost a že si šli prostě v armádě udělat šejky, protože viděli jste americkou armádu, jaký tam mají luxusní kantýny, tak proč bychom to my měli upírat našim vojákům? Takže to je jenom z tohohle pohledu. A teď si říkám, takže když přijdu na policii, tak ten policajt by měl přede mnou províst dechovou zkoušku na alkohol a zkoušku na drogy. Jo. Na všechny drogy. Jestli nepoužil nějaký drogy. Takže já policajta vyzvu, jestli náhodou není feťákem, který se mě snaží jako zlikvidovat, jako někoho, kdo nefetuje, jako někoho, kdo je napadený feťáctvem. A vy si možná děláte takhle, jo, lidi. Ale policie by vůbec neměla brát drogy. A to ani při vyšetřování. Protože já, když jsem tady v Liberci viděl toho agenta světýho úplně do sraček, úplně takovýma hovnama, že z toho chlapa byla úplná sračka, nula, tak říkám, co se to u policie zablázní, že se tam takhle likvidujete. Říkám, to je šílený, lidi, to je šílený. Takže těšte se na můj livestream, protože já doopravdy pustím livestream.